Ano, je to tady. Přišlo to, co jsem v tuhle chvíli rozhodně nečekal a okamžitě mě to posadilo do židle. Něco, o čem se nám v poslední době ani nesnilo. A tím je trailer na Little Nightmares 3. Ano, je to tak. Osobně jsem se k tomu chtěl dostat dříve, ale z určitých důvodů to prostě nešlo. Nicméně teď jsem tady a můžeme se spolu naladit na Little Nightmares náladu, hezky se posadit a rozebrat tento skvost. Ještě před začátkem vás chci pozvat na svůj Discord server, který naleznete v popisku, anebo můžete zvážit členství, kdybyste mě chtěli podpořit i jinak. Popravdě jsem tak trochu čekal, že Bandai Namco bude chtít pro obrovský úspěch Little Nightmares 2 vydat pokračování, každopádně Tarsier dalo od Little Nightmares pracky pryč na delší dobu. Takže set sakra mě překvapilo, že to vychází tak brzo. Pokud jste ten trailer ještě neviděli, hodím vám ho do popisku. Tak a teď se na něj pojďme podívat. Super Massive Game, už to dělá Tarsier. Dvě hlavní postavy. Dobře, to vypadá zajímavě. WTF? Ok, velké mimino. Dobře. Kde začít? Soundtrack je samozřejmě zase 10 z 10, o tom žádná, ten je úplně výborný. Myslím si, že tady trochu začal více vládnout fanservice. Ne, já nevím, třeba to velké mimino, jak mi to tam moc nezapadá. Ale obecně celá ta stylizace, jde poznat, že to nedělá Tarsier, jo? Jde prostě strašně moc poznat, že to nedělá Tarsier a že to dělají Super Massive Games. Zdá se mi to takové nápadem zajímavé, ale celkově tou stylizací už mi to nepřipadá moc jako Little Nightmares, že ten styl je fakt hrozně moc jiný a mám pocit, že ty hlavní dvě postavy, které tam vidíme, jsou takové bezcharakterní. Ale abych to pořád jenom nesoudil a neříkal o tom jenom všechno to špatné, tak bych vyzdvihl jakože atmosféra stále vypadá v určitých částech hodně dobře a děsivě a v některých zase se mi naopak moc nelíbí. No, uvidíme, co z toho vzejde. Pojďme si to rozebrat. Jelikož švédští programátoři chtěli pracovat na něčem jiném, do ruky si Little Nightmares vzali chlapci ze Super Massive Games, tak tam jde už teďka poznat více jejich práce a celkově se to od původního vzhledu, myšlence a tradice Little Nightmares hodně vzdálí, až to bude, ale to ovšem neznamená, že z toho nevzejde něco stejně tak dobrého, ne lepšího, akorát se prostě trochu bojím, že ten duch Tarsier Studia se tak trochu vytratí a umře a společně s tím umře i kousek Little Nightmares. Nic víc, nic míň. Každopádně to teprve sami zjistíme, proto nebudu dělat unáhlené závěry. Toto jsou pouze moje první dojmy. No a teď k samotnému rozboru. Bandai Namco na svém webu Little Nightmares 3 uvádí, mimo roku vydání i to, že se bude jednat o kooperaci, takže můžete hrát se svým kamarádem nebo s botem, což možná někteří z nás čekali i od dvojky, ale teď se koopu konečně dočkáme. Dále známe jména hlavních postav, Low a Alone, což nám sice moc neřekne, ale aspoň jim už teďka vytváříme nějaký charakter. Můžete klidně zapomenout na Six a Mona, tohle jsou naši noví protagonisté. Oba přátelé, kteří jsou uvězněni ve spirále, se skupení znepokojivých míst, budou muset spolupracovat, aby přežili v nebezpečném světě plném přeludů a unikli ze spáru ještě větší hrozby, která číhá ve stínech. Ve spirále? Sakra, to zní hodně podobně jako smyčka v Little Nightmares 2. Víte, nějaké místo, které se stále opakuje, stejně pořád dokola a dokola,
Vydejte se na dobrodružnou výpravu po spirále, se skupení dystopických zemí. Wow, dystopických zemí. Abych byl zcela upřímný, vždycky jsem si Little Nightmares 3 představoval jako takovou velkou postapokalyptickou dobu, ve které tamní známý svět Little Nightmares padne společně s demo a signální věží, což v tomhletom případě vypadá dost podobně. Objevte různorodá místa, jako je tajemná pouště Necropolis, znepokojivý Luna Park, ponurá továrna a kdo ví co ještě. No skvělé, takže už známe název hlavního místa, kde se Little Nightmares 3 bude odehrávat. Necropolis. Jo a ta místa jsme viděli v traileru s tím, že ta továrna vypadá ale že fakt skvěle. Vlastně do konceptu Little Nightmares mi do toho z těch všech destinací, které známe, pasuje úplně nejlépe. Utečte před novými nepřáteli, od zlověstných brouků, po obří mimino a mnoho dalších. No, to už jsme taky viděli, no, obří mimino, no mám z toho takové dost smíšené pocity. No tak dobře, tohle celé ještě bude hodně zajímavé, takže jsem zvědavý, co všechno nám to vlastně ještě ukáže. Akorát teda doufám, že nám Bandai Namco nevyspoileruje celou hru skrze trailery, jako to udělali u dvojky. Bohužel. Tak fajn, pojďme na analýzu traileru jako takovou. První, poměrně rozšířenou teorií je pokus o adaptaci Little Nightmares komiksů. Jak můžeme pozorovat, hlavním epicentrem Little Nightmares 3 nebude The Lady ani Flesh Walls, ale toto zdobné temné zrcadlo, které vidíme po celou dobu traileru. Do toho jsme viděli, jak hlavní dvojice děcek používá zrcadla k teleportaci a já se ptám, bude v Little Nightmares 3 The Mirror Monster? The Mirror Monster, ať už se to nemusí na první pohled zdát, je velmi důležitou součástí konceptu i v Little Nightmares 1. Blíže jsem ho rozebíral v tomhle videu, na které se můžete podívat. Ale zkráceně, The Mirror Monster žije v zrcadlech a neukazuje na povrch to, jak skutečně vypadáme. On je ten důvod, proč nám přijede mráz po zádech, kdykoliv procházíme kolem nějakého zrcadla. Protože zrcadla nás loví, krmí se naším neštěstím a lákají nás iluzí. Vzhledem k obrovskému detailu na zrcadla v traileru bych se nedivil, kdyby The Mirror Monster hrálo ústředního antagonistu celé hry. Celá myšlenka komiksu s The Mirror Monstrem je taková, že ten, kdo nepřijme sebe takového, jaký je, prohraje nejen sám nad sebou, ale i nad svým životem, který záhy ztratí. Komiks jsem už před dlouhou dobou sám přeložil do češtiny, takže si ho v češtině můžete přečíst. Odkaz v popisku. Na konci komiksu je jediná přeživší z dětí zachráněna a nutno říct, zachráněna Ferrymanem. Oh boy, prosím, fakt strašně prosím, aby byl Ferryman v Little Nightmares 3. Vždycky o něm mluvím jako o nejlepší postavě z celé franšízy a to i přesto, že není v samotné hře. Je můj zdaleka nejoblíbenější a kdyby se objevil v Little Nightmares 3, to by bylo dozajista pro mě nejzajímavějším úkazem. Samotná žlutá stylizace mi hodně připomíná Northwinda. Northwind je sám o sobě patrně nezničitelný a dokáže na sebe brát různé podoby, včetně masivního hejna vran, které shodou okolností vidíme i v samotném traileru, takže celkově mám o pocit více k tomu, aby z Little Nightmares 3 byla částečná adaptace Little Nightmares komiksu. Mám takový pocit, že co se týká timeliny, se může Little Nightmares 3 odehrávat zároveň s jedničkou nebo až po ní. Nemyslím si teda, že by to byl prequel, poněvadž ten už tady byl. Dále, co mě zaujalo, byl karneval, nebo co to je, plný tlustých účastníků. Že by The Guest z Little Nightmares 1? No, vzhledem k tomu, že se na poušti nacházejí kufry, které si sebou nosí do demo, mám pocit, že The Guest skutečně, jak jsem už říkal v jednom ze svých dřívejších videích, nemusí pocházet z Pale City, ale z úplně jiného města vedle. Že by Necropolis? Navíc se podívejte na prostředí komiksu, odkud The Guest pochází, a na prostředí karnevalu. Dále pár detailů, kterých jsem si všiml, je to, že Low a Alone, kromě toho, že Low má morovou masku, haha, má i svou specifickou zbraň, kterou je luk. Naopak Alone má klíč, kterým bude řešit různé puzzly a nejspíš i zabíjet, podobně jako tomu bylo ve dvojce. No a nepřátelé, jsou zde brouci, kteří se zdají být lehce podobní jako líči z jedničky, akorát jich je fakt spousta a dá se jim bránit světlem. Dále tito vypasení chlapci, občané Necropolis, tato extrémně znepokojivá rukonožka, nebo jak to vlastně nazvat, nevím co to je, ale na rozdíl od tohoto obrovského mimina, které je nejspíš inspirováno z konceptu Little Nightmares 2 a které umí vysávat život jako mechanické oči v demo a ohledně kterého jsem zdaleka nejvíce skeptický, jestli to tam vůbec patří, mi tohle dává velký pocit toho, že to tam prostě dobře sedí. No a můj asi takový poslední a největší poznatek je to, že mám členství, ne, dělám si srandu. Je tento snímek. Silně mi totiž připomíná tento concept art z dvojky, který ukazuje ohromnou kopu masa nebo zbytky Flesh Walls a mám pocit, že ta továrna je tím poměrně dost inspirována.
Plus když tomu přidám tento screenshot z gameplaye, který, no, není zrovna žaludku lahodící, vidím tam velkou podobnost. Little Nightmares 3 už teď oplývá spoustou záhad a otevřených otázek a já doufám, že se brzy dočkáme dalších novinek. No, nicméně to by bylo k mým poznatkům vše. Pokud jste si taky všimli určitých detailů nebo máte vlastní teorie ohledně nastávající Little Nightmares 3 nebo jste si všimli něčeho, co mi uteklo, určitě se podělte v komentářích nebo napište váš vlastní názor a váš celkový dojem na trailer. Na závěr bych asi ještě řekl, že určité části traileru vypadají v celku věrohodně a opravdu hodně zajímavě a na druhou stranu jsem ohledně několika věcí dost skeptický, takže mám celkově z toho traileru takové smíšené pocity. Samozřejmě nadále budu sledovat vývoj celé hry a další trailery a teorie, jelikož se těším na finální výsledek a chci si udělat názor na to, jestli nám Little Nightmares 3 opravdu dokáže, že si zaslouží být lepším dílem této franšízy. Já vám děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, určitě můžete zanechat like, popřípadě ho sdílet, dát odběr, zvážit členství, nebo se připojit na můj Discord server, který najdete v popisku. Zatím, nashledanou.